že vaši nesu. Pan soudu Lužina. Že to dělání je těžká volba. Elza je dobrý chlap. Je. Že? Elza. Lojza je dobrý chlap. Má svou ženu rád. Na pracha má jeba sedlá Lojza. Ještě pracová. A žene mašinu svou. Rybko. Co na to řekneš? Ticho! Toč, netoč! Rybko! Lojzo, hej! Jdeme? Ahoj! Pijem nebo co? Pijem? To je grechno. Víče pijem. Můži!